Dobrý den a šťastný nový rok přeje František Lecha. Na zdravíčko. Teď se podíváme na rozhovor s největšíma hvězdama Slavonic, Pepíkem a Luhuckou. Já Marišová a dneska tu máme zpravičky SRO. A našli jsme tady malýho chlapečka, který točil v postrništi Bos, tak se nám chlapečku představ. Dobrý den, jsem Josef Bedlivý, točil jsem v postrništi Bos. A Pepíku, můžu ti říkat Pepíku? Jo. Takže Pepíku, dáme ti pár otázek, jo, do těch zpráviček. Takže, jak zhruba si točil třeba jednu scénu? Zhruba jsem točil asi jednu hodinu, no. Jo, takže jednu scénu jedna hodina. Aha. A kolik třeba jsi si vydělal za tu hodinu nebo za ten celý den? Za celý den jsem si vydělal 3000. Za celý den? Jo. Tak to je super. A tak ještě položíme nějakou otázku. Jak jsi spolupracovala s tím panem Janem Svěrákem? Dobrý, šlo to. Radil nám, neřval po nás a nic. Ne? Takže dobrý, jo? Jo. A takže scény tě bavily? Jo. Tak to je super. Ků, já se tě ještě ptám. Bavilo tě to točit? Mě jako samo osobně, mě by to asi nebavilo, jako to dlouhé čekání. No, bavilo mě to, bylo to fajn. Čekání bylo docela dlouhý, ale bylo to fajn. Jo, a třeba měli jste nějakou přestávku, že jste si mohli skočit domů, nebo třeba najíst, napít, nebo to jste tam nějak dostávali? Jo, to jsme měli třeba oběd byl, tak jsme to dostávali vlastně. Jo, a co jste tam třeba dostávali? Všechno možný dom. Jo. A v jakých městech jste třeba točili, jestli jste byli v Praze, nebo v Kláštere, nebo někde prostě? Byli jsme za Prahou a ještě v Nových Sadech, to je... Tady někde, no. Za Písečný. Aha. A točili jste třeba v koncentračním táboře nebo něco takového, v nějakých hradbách? Tak to ne. Ne? Tak ne. Vítku, máme ještě tady další otázku. Můžeme se tě zeptat, koho tam, jestli nám vyjmenuješ někoho známého nebo koho tak známe? Jakože nějakou známou osobnost, co tam s tebou točila? Jo, pěkně. Lojza Grec, pak ještě Monika Effenbergerová a Tereza Oříčková. A můžu se tě ještě zeptat, jak je ten Eda, tak ten se jmenoval jak, jestli jsi nám to vyjmenoval, toho Edu, byl tam jeden z nich? No, Lojzík. Lojzík, jo, tak to je super, Lojzík. My jsme rádi, že jsme tě poznali a že jsme tě mohli potkat a doufáme, že se ještě někdy uvidíme. Jo, já taky, tak nashledanou. Nashledanou. Tak, teď si pustíme krátkou scénku Otec Martin. Martin, otevřel. Pojď dál, Kateřina. Voláš na mě? Já děkuju. Ty tady máš ale teplo. Celý den chodím po lese a snažím se najít nějaký suchý dřevo. Doma už nemám vůbec nic na zatopení a je mi hrozná zima. Vůbec nevím, co si počtu. Tady ti dám dřevo. Mám ještě v kůlně. Tak se olem. Ne, ty jsi hladnej. To si opravdu všechno můžu odníst. A zbude ti ještě něco? Mám v kůlně. Tak moc krát děkuju. Tak já běžím, abych si doma zatopila. Děkuju, Martine. Otec Martin vylížděl se z okna. Venku už se... Ty jsi mě nepoznal? Koho? Mě, to jsem byl přece já. Taky já jsem to byla. A veliká radost naplňovala srdce otce Martina, rychle se nasadil brýle a četl na otevřené straně knihy. Hladověl jsem a nasytili jste mě, žiznil jsem a dali jste mi pít. Byl jsem hostem a přijali jste mě. Cokoliv jsem učinil, jednou z těchto mých nejmenších mě jste učinili. Teď otec Martin poznal, že nebyl oklamán. Ježíš k němu skutečně přišel a Martin ho přijal. Teď si ukážeme naši facebookovou stránku. Dávejte to se mi líbí, děkujeme. Tak to je všechno, děkujeme, že jste se nás pustili a podívali se. My se uvidíme znovu až zítra. Takže nashledanou v novém roce. No,
Solo fue conocido.